Kaňkovský a mnozí pamatují, patří k té sestavě, která natáčela první naší dlouhohrající desku. Ta se jmenovala Písničky z roku raz dva. Honza se tam podílel velmi vydatně a vybral si písničku, která na té desce je nahrána v první drážce, jestli se nemýlím. Nemýlíš si, Jiříku. Dovolte mi jako hostu, abych teď tady měl kratičké vyznání. Ano. Já znám Jirku Tichotu léta. Jirka je především a jednoznačně jeden z nejtalentovanějších entomologů amatérů, ale hlavně je muzikologem, který je doktorován a státně zkoušen a při té příležitosti muzikologové bádají. A Jirka bádal v univerzitní knihovně a tam našel bloudnové tabulatury ze 17. století a kromě toho, že je krásně otextoval spolu s Dušanem Mančurou a Frantou Novotným, tak prostě to je taková, by se dalo říct, drobnost, ale hlavně já si Jirky vážím a Dušana, který stáli vlastně celých těch takměř 55 let u toho a podíleli se hlavní měrou na tom, že na aranžích, na textech, na všem. Já jsem se od Jirky i od Dušana moc naučil. Já vám děkuju. Děkuji a vidím, že jsi zapomněl písničku. A Jirka je 55 let kapelníkem a to taky stojí, bych řekl, za potlesk. Pěkně předveď, co umíš. Buďte schovývaní.